Víš, co je nejvíc krásný na mužích? Kromě toho, že mají penis, kterým ti můžou vykouzlit orgazmy, který ti manifestují cokoliv si přeješ v životě. Kromě toho, že ti můžou vykouzlit tím svým perem nádherný miminko a nechat ti zažít mateřství. Kromě toho, že jsou silný a ochrání ti, když je potřeba. A přestěhují ti třeba nábytek nebo postaví dům. Tak je nejkrásnější pocit, když se o tebe muž materiálně postará. Prostě postará se, aby si měl všechno, co potřebuješ. Co se týče materiálního zázemí. Muž je tady pro nás, milé ženy. Tak my je nenechávejme zakrnět. Oni to zvládnou. Muž může. Muž může, on to zvládne. Jinak se úplně, ale úplně vnitřně vyčerpáme. Tak, jako vyčerpáváme matku zemi. V příbězích o matce zemi. Je to teď všechno nějaký obrácený. Muž může se o nás postarat. To je právě to krásný a sexy na chlapech. Když zajistí ty potřeby těch žen. To je tak sexy. Ať už je to v jakýchkoliv vztazích. Syn, matka, bratr, sestra, otec, dcera, nebo partner, nebo manžel a jeho ženy, kamarádky, v jakýmkoliv spojení. Je to prostě krásný. A je to přirozenost lidského druhu.